Tak přecházíme k záležitostem bytovým a majetkovým. Prvním materiálem je dodatek číslo 1 k dohodě o uznání dluhu se splátkovým kalendářem. Poprosím místostarostu Václava Šiku, aby stručně uvedl materiál. Jsou to v podstatě tři stejné materiály po sobě, nebo analogické. Václave? Tak, to jsem chtěl na začátku upozornit, že de facto jsou to tři materiály, které jsou shodné. Před časem, a to jsme schvalovali na zastupitelstvo, došlo k dohodě s neplatiči, k dohodě o splátkovém kalendáři. Podařilo se nám také s nimi dohodnout navýšení zálohových plateb. Došlo k tomu, že za loňský rok došlo k přeplatku a ten přeplatek byl použit na snížení toho dluhu. Tím pádem se nám harmonogram splácení posunul, zkrátil, ale k tomu je potřeba udělat dodatek a je potřeba to schválit zastupitelstvem, protože se jedná o dluh, který je buď částkou vyšší, anebo obdobím splácení, což je 18 měsíců, takže je to de facto vyladění toho stavu, který už byl, jenom napasováno na to, že tam mimořádně vložili částku za vyúčtování. Takže je to bezproblémový materiál, je to jenom řečeno obecně. Tak, díky, pojďme do diskuze, jsou nějaké dotazy k prvnímu materiálu z těch tří? Já bych to vás, ale chtěla bych podělat paní Pace Smetanové za vyřízení tady těch záležitostí, protože opravdu to vyjednání je jako velmi náročné a myslím si, že dělá všechno pro to, aby ty různé části byly co nejmenší, takže děkujeme za poděkování. Garant za tuto oblast bude tlumočit. Díky. Zeptám se veřejnosti, je-li nějaký dotaz k materiálu? Není tomu tak, pojďme tedy hlasovat o schválení uzavření prvního dodatku. Kdo je pro? Děkuji. Pani Hopičková bude hlasovat? Jo. Už je tam.